To je náš kámen! Jdeme se teleportovat! Ježišmarja, co tady? Teleport. Co to bylo? To? Kde to jsme? Ty jsi nějaká starší? Jsi nějaký zašedivělej. Jsem úplně pomalá. Co to bylo? Nebože, to bylo hrozný. Počkejte. Kam jsme se to přinesli? Slyšeli jste to? Ne. Co to bylo? Docela hezky jsi to udělal. Ale neviděli jste ten portál? Já si myslím, že jsme kolem něj běželi. Použij náš francouzní vyhledávač portálu. Jo. Tak co? Nevidím, nevidím, nic tam, nevidím. Je tam? Ha, ježišmarja, tamhle je! Já ho vidím! Jo, je tam. Mateo, je tam. Pojďme tam. Teď ty.
taky. Jo! Fakt? Kde to jsme? To jsme? Já nic nevidím. Kde? Seš tu, Kelly? Něco tady vidím, nějaký dveře. Tak je otevři, co je tam? Jo! Ježiš, jo! Zavolej šéfovi! Šéfe, dokázali jsme to! Dobře. Nam, 在呀，金宝在港，爱的名叫做戴文达。